samozřejmě. Vedle mě to není Boženka, to je Martina Hudečková. Ahoj. Dobrý večer. Ahoj. Ahoj. No tak jaký ty máš dneska den? No tak já mám den skvostnej, dneska mám vysloveně šťastný, protože tě vidím a jsem tady s tebou, ne? To je šťastný den? No nádherný. No tak jo, dobře. Věříš na takový ty šťastný a ty smolný dny? No tak pokud vynechám vysloveně katastrofy, tak u mě šťastný a smolný dny probíhají především v tom finančním rázu, jo? Rozhodně smolný den je, když musím jít na finanční úřad. Ano. A nebo když mám jakékoliv dočinění s bankomatem. Tak to je pro mě vysloveně smolný den a z toho už se šťastný těžko kdy stane. To znamená, když jdeš na berňáka, zatlučíš dva melouny a ještě ti bankoma sežere kartu. Ano, tak to už je potom vyslovená smůla teda, že jo. Věříš na takový ty různý věci ze snářů, který ti jakoby předurčovali, co se ten den semele? No tak ne, že bych byla vysloveně jako babka kořenářka se snářem v ruce, ale jednu věc si pamatuju, ta mě vždycky okouzlila, že trus ve snu viděti, ano. Ať již se jedná o dobytčí, koňský či lidský, ano. Prostě trus viděti znamená veliký finanční přínos. Jo? To je dobrý vědět pro začátek. No a potom moje práce s bankomatem spočívá většinou v tom, že tam vrazím kartu, ono mi to ukáže, co tam je, já se vyděsím a odejdu. Jo. Tudíž karta zůstává, že? Ano. A po těch všech mých zkušenostech mi přátelé řekli, že ne, že je nutno počkat, neuspěchat a počkat. Tudíž v den, kdy se mi celou noc zdálo o opravdu veliké hromadě trusu, do které jsem si schutí dupla, tak jsem šla k tomu bankomatu vyzbrojena tím, že teda především musím počkat, až se mi vrátí karta, abych o ní zase nepřišla. Přišla jsem, dala jsem kartu, objevila se částka, kterou jsem skutečně nečekala. Trus zapracoval. Ano. Trus zapracoval. A jak jsem měla radost, tak jsem si řekla, neuspěchej to, počkej na kartu. Počkala jsem na kartu a odešla. Že jsem tam nechala 3,5 tisíce. Ano. Na to jsem přišla až o 9 stanic dál, když jsem odjela metrem pryč. Takže já jsem měla velice smolný den, ale myslím si, že nějaký turista, protože to bylo na hlavním nádraží, tak ten měl jistě velmi veselý a šťastný. Tak to se asi zdálo o daleko větší hromadě trusů. Jen, vybral jste si? Je, no já koukám a nevím, jak to hraje, ale to je takové. No není problém, tamhle máme zvukovou zkušební kabinu, můžete vyzkoušet. Jo, tak jo, hodnej, děkuju. No, prosím. Dobrý den, můžu vám nějak poradit, pomoct? No já nevím, jestli mi bude tady ta bunda, to je pěkná, bych si vzal, ale nevím, jestli by to... Já myslím, že vám bude, zkuste si ji, tamhle máme kabinky. Já, dobře. Tamhle. Tamhle. Děkuji. Dobrý den. Dobrý den. Máte přání? Já scháním nějaký papír, takový nějaký jemnější, jestli. Jemnější? No. Tak takhle. Ano, děkuji. Takhle. To je taky jemnější. No. A ještě tohle. Tak a můžete jít vyzkoušet. Co? Ano, tamhle kabinka. A ještě vám poprosím tu bundu, kdybyste mě naložila, to by se z toho jede. Tak a takhle. Do výšky. Naschledanou. Jestli sice nezdává často o trusu, ale většinou, když přijdu také k tomu bankomatu, tak tam dám tu kartu, čekám právě na tu částku tučnou. Ano. A tam je jenom ten trus. Ano. Vzpomeneš se na nějaký tvůj nejsmolnější den? No tak ano, zase se to teda týká financí. Je to pár let, co Prahu zasáhla ta veliká povodeň. No a já jsem se rozhodla, že taky jednou za čas budu strašně dobročinná a že teda jako taky pustím něco ze svého finančního obolusu.
A aby to bylo co nejjednodušší, tak jsem zvolila takovou tu formu, jak zavoláš telefonní číslo, tam se ozve linka povodeň a za, dejme tomu, já nevím, minutu volání máš třeba, jim automaticky naskočí 300 až 500 korun, jo? To byly různý čísla, zavolala, držela 103 minuty a už jako to měli. No a já takhle jsem si na to udělala klídek, sedla jsem si na pohovčičku, vytočila číslo a tam se ozvalo la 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 la, dovolali jste se na konto povodeň a tak a tak a tak. Já jsem tam seděla a říkám si tak jo, druhá minuta, třetí minuta, zvonek u dveří. Přišel můj kamarád, přines dvě flašky šampaňského, co si jsme zapíjeli. On měl dvě flašky šampáňa, já měla dvě flašky šampáňa, pak bylo kafíčko, pak kamarád odešel, já přijdu do pokoje a z dálky slyším la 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 la. Abych to zkrátila, myslím, že jsem se ve finančním obnosu, který jsem dala na povodně, volně zařadila mezi Lucií Bílou a Karla Gota. To je pěkné. Čili, než jste to všechno probrali, tak si opravila malou stranu. No, dalo by se to říct. No tak to je bohulibý, viď? A jsme zase u toho trusu skoro. Ano, ano, ano. Těsně vedle. Trus pro mě, štěstí pro malou stranu, ano. Tak. Věříš na osud? Tak pokud už tedy v tomto ohledu na něco věřím, tak na osud ano, ano. Jakože je všechno nalinkovaný? No, tak já se tím tak jako uklidňuju, že s tím vlastně stejně nemůžu nic dělat, že jo? To je osud, no. Takhle jako, víš? Je to takový pohodlný. Jaký myslíš, že jsi měla sudičky? No tak, kdybych se nad tím nějak hlouběji zamyslela, tak já si to jako pro sebe představuju, jak je jedna taková ta zlá, že jo, co říká ty špatné věci, pak je jedna ta hodná, co říká ty dobrý věci, a pak je ta třetí, to je taková trošku potměšilá, se sklenkou šampaňského v ruce, a ta to vždycky tak jako nakonec schrne, jo. Takže příklad. Zlá sudička řekne a... Ve 40 letech se ti, co si stane s kolenem a budeš celý život chodit o berlích. Ta hodná, aby to vylepšila, tak řekne, ale ne, nebudou to berle, bude stačit malá ortéza. A ta s tím šampaňským v ruce řekne, ale poneseš to s humorem. To je pěkné. No a kdybys byla ty sudička, tak co bys mi tak jako asi předpověděla? Tobě? Dneska? No nevím, tak jo, asi jo. Tak já bych to řekla takhle, já bych se držela tý svý třetí, ať se ti zden dostane cokoliv. Dneš to s humorem. S humorem. Já ti děkuji, že jsi udělala čas na náš pořad, že jsi přišla, že jsi tady vyfikla Boženku. To já ráda. Mistrovský. Já mám rád takový scénky, kde si hodně odpočinu a někdo to odřeví. Viď. Tak no, to byl dnešní případ. To se mi dneska nepodařilo, ale tobě jo. Měj se moc hezky. Pa, ahoj. Někdy příště, ahoj. Martina Hudečková. Děkujeme.